Dobrý den, vítá vás Jan Chromý. V této prezentaci ke kurzu Dialektologie a jazyková variace se podíváme na to, jak se ve variační sociolingvistice přistupuje ke stylu. Česká lingvistická tradice chápe styl jako určitý jazykový útvar, který je vymezen svou funkcí a je do značné míry nezávislý na autorovi. Jak uvidíme, variační sociolingvistika vychází z velmi odlišných pozic průběhu vývoje variační sociolingvistiky se pojem stylu výrazně proměňoval. Lze dokonce říct, že s třetí vlnou variační sociolingvistiky se z něj stal teoreticky ústřední pojem celé disciplíny. V raných výzkumech byl styl nazírán na základě pozornosti věnované řeči. V 80. letech pak přišel Allen Bell s koncepcí stylu jako utváření publika, anglicky audience design. A v poslední době se styl úzce propuje s utvářením identity a osobitostí. S koncepcí stylu jako způsobu projevu, který je odvozován od pozornosti věnované řeči, přišel v, rej v nejranějších fázích variační sociolingvistiky William Lebov. Lebov v této souvislosti mluví o kontextových stylech. Například ve své slavné práci o sociální stratifikaci angličtiny v New Yorku rozlišuje pět stylů: běžnou řeč, pečlivou řeč, čtení úryvku, čtení izolovaných slov a výslovnost minimálních párů. První čtyři styly jsme viděli už v prezentaci o gendru, když jsme si představovali výsledky výzkumu Petra Trabgila v Noriči. Není náhodou, že toto pojetí stylu je úzce zpěto s terénními metodami, které variační sociolingvistika využívala. Lebov si dobře uvědomoval, že lidé nemluví za všech okolností stejně a jeho cílem bylo především získat nahrávky projevů, které byly co nejblíže tomu, jak lidé mluví v každodenních neformálních situacích. Z toho důvodu se snažil vymezit různé další stylové polohy, které mluvčí zaujímají. Uvedená stylová škála je zajímavá také tím, že se jim prostřednictvím odráží prestiž jazykových variant. Čím větší pozornost k řeči mluvčí upírá, tím prestižnější varianty obvykle volí. Celkově však můžeme říci, že tato koncepce stylu je poměrně hrubá a z dnešního hlediska dosti překonaná. Pojetí stylu jako utváření publika bylo přímou reakcí na lebovovskou koncepci založenou na pozornosti věnované řeči. Ellen Bell vycházel z různých výzkumů jazykové akomodace, o níž ještě budeme mluvit v budoucnu, a poukazoval na to, že zásadní roli v tom, jakým způsobem, respektive stylem hovoříme, mají recipienti našeho projevu. Rozlišel přitom několik rolí, Nejvýznamnější vliv na náš styl má podle Bela přímý adresát, tedy osoba, k níž přímo hovoříme. Podle jeho analýzy je však styl ovlivňován ještě dvěma typy třetích osob. Za prvé jsou to tzv. auditors, což jsou vlastně příjemci projevu, na něž mluvčí sice přímo nemluví, ale kteří jsou přitom součástí interakce. A za druhé jde o tzv. overhearers, což jsou vlastně pasivní příjemci projevu, o něž mluvčí ví, ale které za součást interakce nepovažuje. Bela ještě zmiňuje i tzv. eavesdroppers, jak vidíme ve schématu vlevo, což jsou lidé, kteří projev mluvčího poslouchají, ale mluvčí o nich vůbec neví. Ti podle bela z logiky věci styl mluvčího neovlivňují. Jak jsme zmínili, v posledních 20 letech se styl ve variační sociolingvistice dostává do popředí zájmu. Například Judith Irwin považuje styl za určitý systém distinkcí, tedy vlastně jako způsob vymezování sebe sama v určitém sociálním prostoru. Klíčový pojem, s nímž je to spojeno, je sociální význam, který je prostřednictvím stylu komunikován. Jde vlastně o to, že určité jazykové rozdíly, například různé varianty určité proměné, jsou spojovány s různými sociálními významy, které jsou používání těchto variant vyjadřovány. Pokud vím, čeština nebyla z tohoto hlediska zkoumána, ale na základě svého osobního povědomí bych řekl, že jedním z takto komunikovaných sociálních významů můžeme být, řekněme, vzdělanost či inteligence, což se může dít třeba prostřednictvím systematického vyslování j na začátku přítomných tvarů od slovesa být, jsme, jsem, ale také třeba využívání infinitivů na ti a podobně. Důležité přitom však je, že tyto sociální významy nejsou fixní a někteří re recipienti je mohou vyhodnotit úplně jinak, než jak je zamýšlel původní mluvčí. Místo toho, aby byl mluvčí díky používání infinitivu na ti považován za vzdělaného či inteligentního, může být naopak chápán jako nabubřelý a elitářský. Zkrátka dobře na různé jazykové distinkce se mohou napojovat různé sociální významy, a styl jako takový je poměrně dynamický proces. V neposlední řadě je pak zásadní zmínit, že styl v tomto pojetí není pouze jazykovou otázkou, ale týká se chování jako celku. Nejde tedy o to, jak komunikujeme, ale třeba i o to, jak se oblékáme, jak se pohybujeme v prostoru a tak dále. Pojetí úzce související s tím, jak styl chápe Judith Irvin, prezentovala v řadě různých studií Penelope Eckert. Tam mluví přímo o stylové praxi a pracuje s pojmem brikoláž. Jde vlastně o to, že pro sebeprezentaci a sebeurčování v sociálním prostoru máme k dispozici různé prostředky, ať už jazykové či nejazykové. Tyto prostředky mohou být různě interpretovány a následně kombinovány do obecnějších významových celků. Jako příklad Eckert uvádí svůj výzkum adolescentů na střední škole v Palo Alto v Kalifornii. Studentky na této škole se rozdělovaly na dvě dominantní skupiny, takzvanou New Wave a Preppies. Členky New Wave nosily zásadně černé oblečení, kalhoty se zúženými nohavicemi a používaly černý make-up. Typické členky Preppy skupiny naopak nosily oblečení v pastelových barvách, rovné modré džíny a tak podobně. V tomto výzkumu Eckert narazila mimo jiné na dvě studentky z Preppy skupiny které sami sebe považovali za poměrně konformní a studijně orientované, které se však zároveň chtěly od ostatních prepis studentek nějak odlišit. Na New Wave obdivovali některé rysy, a to především jejich nezávislost, zatímco jiné, jako například rebelství, jim připadaly přemrštěné. Aby vyjádřili svou nezávislost a určitý odstup od typických prepís, vypůjčili si jeden prvek ze stylu New Wave. Upravili si kalhoty tak, aby se jim od kolen zužovaly. To pro Eckert je typický příklad brikoláži, kdy se z dostupných prostředků, například, kterými jsou například černé oblečení, černý make-up, zúžené kalhoty a podobně, vyčlenil jeden z prostředků, který se ikonicky spojil se sociálním významem nezávislosti. Do preppy stylu tedy včlenili určitý specifický prostředek ze stylu New Wave, čímž chtěli dávat najevo, že jsou sice preppy, ale také nezávislé. Na závěr této prezentace pro vás mám jeden typ čtení a to nedávnou studii Devyani Sharma Style Dominance Attention Audience and the Real Me. V této studii Sharma předznamenává možný další vývoj chápání stylu ve variační sociolingvistice na scénu částečně vrací pozornost věnovanou projevu, ale uchopuje ji z kognitivního respektive psycholingvistického pohledu. Jedná se o velmi aktuální přínos chápání poměrně komplikovaného a mnohovrstevnatého fenoménu, jakým je styl, který by bylo škoda nechat si ujít. To je ode mě v tuto chvíli vše, naschledanou příště.